lidi, mé jméno je Zonha a vítám vás u prvního mluveného herního videa na tomto kanále Zonha Game. Někteří z vás to možná neví, někteří už asi ano, ale tady ten kanál už tady není teprve tady tu dobu, co vychází videa, ale byly tady i jinší videa. Jako tady vidíte třeba z World of Warcraftu, z Heroesu a byly tady i z jiných her. A možná i znáte kanál Zonha, to je můj starý, ale já jsem od něj zapomněl heslo. A proto je teďkom tady ten. Takže pokud se koukáte tam na ten kanál, na ty staré videa, tak klidně můžete dát like či odběr tady na tento kanál, tady ty videa, lajky, nevím co, Každopádně, mám tady hru World of Warcraft Warlords of Draenor. Dřív na těch předchozích videích i na tom minulém kanále jste viděli všechno World of Warcraft Cataclysm z Twinstaru, což je vlastně neplacený server, a toto je už vlastně Draktul, placený server, oficiální na World of Warcraft, a bude za chvilku teda Warlords of Draenor končit a bude Legion, a proto rychle chci natočit vlastně video z World of Warcraft Warlords of Draenor. Mám tady dvě postavy. Tady to je moje Zonhana horďačka, Paladin, Damager a vlastně healer, a tak nějak střídám. A tady je Zonha na 20, mám ho rozehranýho, jak tak vidíte, mám tady vlastně zbraně z World of Warcraft filmu, doufám, že se vám líbil, doufám, že byste na něm byli, a pokud jste to neviděli, tak si ho můžete na torrentu, na ulož to v klidu stáhnout, já mám stáhnutý, sleduji ho doteď. Takže super, aliančáka teda se jmenuje Zonha, taky Paladin, pouze Damager, ale ty zbraně tam teď mám jen tak neokrasný, jenom používám obouruční meč. A my teď vlastně budeme hrát za Zonhanu a hodíme si, nevím, pár questů, právě jak jsme v Outlandu, takže chvilku si zahrajem, popovídám, já tady na vás pochybuji, že si budeme povídat, ale budu tady tak nějak jakože snažit to komentovat a mluvit do toho. Natáčím mobilem, protože nemám žádný vlastně program na to, aby jsem mohl natáčet, takže případně tady můžete vidět vlastně nějaký pohyby s kamerou, protože já tady mám před sebou tu kamerku, vidím, jak to vidíte vy, takže to budu občas posouvat, jo, třeba takhle. Jo, tak, jsem to posunul. Takže pro ty, co jsou totální nímandi na Vovko, tak si můžete tady v komentáři vyprosit nějakou sérii úplně od začátku. Třeba za toho Zonhu potom po čase můžu začít expit a od 20 uvidíme. Takže ježišmarja. Právě se ocitáme u Honorholdu, což je alianční základ na Outlandu, což je jedna z planet. Takže si tady ukážeme planety. Barem tlačítkem kliknutí na mapu odhalujete. No, já to teď nebudu vysvětlovat, protože to budu vysvětlovat, jestli si teda vyprosíte nějak komentář k tu sérii, já to klidně udělám. Tak tady máme vlastně Azeroth, ten je základní úplně svět už od vanily, Outland a Draenor, ten je vlastně ten nejnovější na Draenoru. No, tady to je taková hradba Felorků, tady jsou myslím nějak 2 nebo 3 dungeony. A tamhle je naše horďácká základna. Dále už můžete vidět. Tady vidíte, jsem trochu rozbitej, takže si tam vyhledám kováře a opravím svoji plátově mailovou zbroj. Takže, jak bych to řekl, World of Warcraft je
vlastně hra od vydavatelství Blizzard, takže je to doma v angličtině. Myslím, že se dají i najít módy, no to je jedno. Prostě něco na způsob módu, který vám to hodí do češtiny. State your business. Our enemies will fall. Takže tady máme úkoly. Remember the Sunwell. No, nějak by se vám chtěl ukázat pár mountů, který mám. Tady to je jediný můj lítající a to je Hearthsteed. To získáte z Hearthstoneu. Když hrajete Hearthstone, určitě jste někteří viděli video, kdy jsem hrál vlastně Hearthstone proti Heroic Innkeeperovi mágovi Jane Proudmoore. Takže dál tady mám Thalassian Charger. To je vlastně od 40. levelu, můžete mít jenom paladinové, ať už horďáčtí, tyho tam mají červenýho a aliančáci, těho mají zase modrýho. Dál tady mám zase toho 20kovýho, taky červený, až že jako nejdou z něj ty takový ty dreamy světelný a nemá roh, jinak je to úplně to samý. Pak tady Swift Purple Half-Striker. Ne, počkej, ne, to není Half-Striker. Half-Strider. A to je vlastně takovej pštros barevnej. A dál tady mám zase modrýho. A my si vezmeme Hearthsteeda, protože my chceme přece jen létat, proč ne? Tak, na mapě tady vidíte questy, mám jich tady celkem hodně nesplněný a mám tady úkol zabírat jakože takový budovy. A co teď dám, to je takový trochu PvP úkol. Myslím, že z něho je jeden taková, jak se tomu říká, podíváme se, zmáčkneme klávesu C. Jak, jo, trinket. A ten trinket by měl být, si myslím, heirloomovej. Heirloomy to je prostě hodně jako silný věc, které vám přidávají nějakých 5-10% k expení. Měly by být silnější než ty vaše. Víte, že už borci to tady zabírají. Tady vidíte vlastně takovou čekací, že červení jsme my a modří jsou aliance. Jestli byste se mě zeptali, tak já spíš preferuji alianci, ale Hordu hraju přece jen jako na vyzkoušení. Tady je vlastně moje premiéra za Hordu, protože za Hordu hraju úplně poprvé. Tak, tady už vidíte vlajky aliance, takový modrý lev, modře zlatý, modře žlutý. A my to jdeme teda obsadit. Cčkem vlastně, nevím, co otevřete, já bych to řekl, sami sebe jako brnění, zbraně a všechno, co máte na sobě. A klávesou B otevřete inventář. Inventář není jenom takhle jeden, můžete jich mít až 5. A každý má jedný počet slotů, neboli prostě míst, tady těch čtverečků. Tady ten má třeba 16, tady ten 10, tady ten 16, tady ten 14 a tady ten 39. A ten 39 slotový máte už od začátku hnedka. Tady ten díl bude spíš povídací, do toho možná nebo jako určitě budeme obsazovat tady ty vlajky. Možná semka přijde nějaký aliančák a bude nás tady vyklepat. Každopádně máme tady už borkyni, Andetku, Warlocka, která už má vlastně heirloomové věci, nebo prostě věci, které můžete získat za goldy, což je prostě měna. Goldy, silvery a bronze. A nebo vlastně i za honory. Honory je PvP měna. Vlastně z PvPčka je tady PvPčko, PvEčko
A dá se tady dělat samozřejmě i roleplay, ale to si vysvětlíme někdy jindy. Já jsem vlastně říkal, že se půjdu opravit, jenomže jsem to neudělal, no. Nevím, možná to nebudu potřebovat. Jsem 62. Zatím teda na Ofíku hraju nějak tak měsíc, 2. Protože já jsem vlastně z Warcraft filmu získal nebo jako nezískal, jako mohli jste získat měsíc Vovka plus teda ty zbraně, které normálně dávají jako malý damage, ale můžete si dát na transmog. Ještě to není naše. Tady máte teda tu tabulku, jak jsem říkal. A vlastně já jsem teda nezískal. Nejdřív jsem si teda od jednoho kámoše koupil nějak za, kolik to bylo, 200, 300. A pak nakonec ještě jeden kámoš mi poslal na Skype ten kód a řekl, že on Vovko na Ofíku rád nebude, tak mi to prostě poslal. A tady teda, pardon, ale tady fakt nevím, jak to mám stát. Počkej, on tady obsazuje aliančák. Jo, takže když má váš protivník tady nahoře, počkej, to trochu natočím, že vy to asi nevidíte. Tady nahoře lepku, už to nevidíte, tak to zkusím dát dolů. Nahoře lepku, tak to znamená, že je o hodně větší level než vy, takže tady to byla asi nějak 100. Na tréneru je nejvyšší level 100, na Legionu už bude 110. Jenom tak jsme to neobsadili, ani jsme to nemohli obsadit, teda tu poslední. A takhle vypadá, když jste mrtví. Vlastně, když vás ve World of Warcraftu zabijou, tak není to konec. Není to konec. Buď můžete jít tady za andělem a ten vás oživí, ale pokud jste více jak 10. level, tak máte prostě 10 minut zeslabený armor, životy, damage a úplně všechno. Takže byste měli, jako i já, jako 60, problémy třeba s 20. Jo. A prostě máte takový šedý a jak se oživit úplně bez anděla, bez cooldownu, prostě bez omezení. Vlastně musíte dojít na místo, kde jste umřeli, jenomže to je takový problém, že protože oni tam furt můžou čekat a zase vás zabíjet. Ale je to takové hezké, je to jako prodlouží to rozhodně tu hru, že abyste hnedka to neměli hotový. Celý World of Warcraft, o čemž pochybuju, protože je to hodně volný svět, že můžete chodit skoro kamkoliv. Tak jako samozřejmě nefunguje to tady tak, že prostě chodíte prostě po horách úplně v pohodě. Tak, tady je to obsazené. OK. Teď asi budeme stát a čekat. Samozřejmě na mapě tady vidíte takový ty věžičky. Jo, vidíte to. A když jsou červený, tak jsou teda vaše, horďácký. A když nejsou červený, tak jsou alianční. Jinak, pokud to nevíte, tak ve Warcraftu, zkrátku ve Vovku, můžete dělat jakože něco na způsob tady toho. Můžete prostě tančit, mávat, sedět, co chcete. Můžete se i poklonit, pokleknout. Je tady spousta takových věcí. Já znám jenom takový ty základní, jako je mávání a tak. Takže ne, že bych to znal nějak hodně, znám takový, jak říkám, ty základní. A nejlepší vlastně na Warcraftu je to, že vlastně mounti vám nemůžou zemřít. To je taky celkem hezký. Samozřejmě, když třeba zemřete vy, tak nemůžete jako duch jezdit na mountech nebo prostě na svých dopravních prostředcích. A teďkom pozor, tady vidím na minimapě nahoře
takovou zelenou tlapku a moudří už vědí, co to znamená. Ve Vovku neberte to jako copyright Pokémonu, ale můžete tady dělat prostě takový pokémonní zápasy. Pet battle takzváno. Vy můžete získávat pety, levelovat si je a jak tak vidím, tak mám jenom 2. Jak to? Proč nemám toho svého 3. nejsilnějšího? No to je jedno. Jdeme to teda nějak zkoušet. Tady dole máte 3 spely vašich petů. Vy to asi nevidíte, tak já to natočím kamerou. Tak. Tady dole máte 3 spely vašich petů. Tady ten 4. to je vystřídání za jinýho. My to zatím teda střídat nebudeme. Třeba bojujeme proti větším levelům, takže to máme těžší. A každý vlastně spell má, tady je 2 je poison, tady to je normální klasický damage a tady to je taky klasický damage. Každý spell je účinný na někoho jiného, takže vlastně jako proto je tady to střídání, že prostě střídáte a na každýho peta použijete určitýho peta jinýho. Já se teda pokusím aspoň zabít tady toho Ader. A potom vlastně tady můžete ještě ty pety vlastně chytat. Můžete tady jako vzdát se, my se asi vzdáme, protože pochybuji, že tady vyhrajeme. No. Tak, zabili jsme Adra a my se teda vzdáme. No, prohrali jsme. Takže, jak říkám, neberte to jako nějaké kopírování Pokémonů, je to prostě taková srandička pro ty, co už vlastně mají splněný questy, všechny raidy a dungeony dochoděný. Pokud nevíte, co to dungeony, raidy, tak tady ten díl asi spíš bude pro ty pokročilejší, pro znalce Vovka. Takže nic moc velkého pro ty, co to neznají, ale pokud teda neznáte tady World of Warcraft, tak do komentářů, pokud vás tady ta hra zaujala, tak můžete napsat, že chcete sérii, mně by to vůbec nevadilo. A klidně i pod jakýkoliv video můžete napsat, co byste chtěli za hru, taky záleží, že jo, jestli tu hru mám, anebo jestli by stálo si ji teda koupit a jestli by ta hra vůbec bavila mě. Tady zabijem nějaký monster, aby se vám trochu ukázal ten bojový režim. Tady ty ouzy a slimeové nejsou tak složitý protivníky. Tykom to asi trošku rve, že já to zeslabím. Já zase nevím, jestli vy to uslyšíte, ale já to mám tady celkem nahlas, takže si to zeslabím, aby jsem potom nepřišel v uši. Je vidět, že mám celkem silný repráky, tak. Teďko nemám tak co říkat, teďkom asi zaletíme teda do toho našeho, naší základny a tam se teda najdu toho kováře, opravím se. Nebo opravím se. Opravím své brnění. A až to uděláme, tak bych tady ten díl ukončil. Chtěl bych to udělat takový základní díl. Žádný moc extra, nebo žádná velká akce tady nebyla, prostě jsme obsadili tak 2 vlajky. Nesplnili jsme ten úkol, protože ta jedna vlajka už byla obsazená, to možná doděláme příště, nebo to udělám za kamerou. A teďka můžeme najít toho kováře, tady to je obchodník. To nic. To je trainer. Pošta. Podívám se do pošty.
Jo, nějaká pistole tady přišla poštou. Tady je Hearthstone. Kovář. Kovář je označen kovadlinou a obyčejný obchodník je nějakým měšcem. Tak, tady se opravíme za 3 goldy, já mám 215. A pokud teda hrajete Hearthstone a nevíte pořádně, co to vlastně Hearthstone je, tak tady vidíte tady tu ikonku, to je značka vlastně Hearthstoneu. Jo? Když na to kliknete, tak tady máte Hearthstone napsáno, vlastně Hearthstonete se vlastně do svého domova, tam, kde si to dáte. Může to být v hospodě, v městě. Já to mám teď konkrétně v Orgrimmaru, což je hlavní město. Vlastně pro orky, ale vlastně v podstatě i celou hordu. Nebo jako, chápete? No, tak já si teda tady dám Hearthstone. Až si tady donačte. Pokud neznáte tady ty postavy, osoby na načítací obrazovce, tak opětovně komentáře jsou jenom vaše a můžete se poptat, já vám to rád vysvětlím. Nebo vám řeknu, kdo je jaká postava, no tykom se mi moje vlastní postava nenačetla. V podstatě vždycky po Hearthstoneu se mi to hodně načítá. Pokud chcete, tak vám ukážu teda zatím vůdce celé hordy. Tady je teda Vol'jin, což je od Pandarie, nebo od předchozího datadisku jako nový Warchief, neboli vůdce hordy. A jak jsem říkal, můžete si tady i kliknout. Tady poklikneme před Vol'jinem, velkým vůdcem celé hordy. Dřív to byl Thrall, předtím Garrosh. Tak nějak se to prostě střídá, ale takový jako můj nejoblíbenější je Thrall. Pokud jste viděli film, tak no teďkom dám malý spoiler, takže pokud nechcete si nějaký velký spoiler, strašně moc příběhu, tak teda tady to už skipněte. Takže s těma, co to týkom skipujete, se vám loučím. Přeju vám moc hezký den. Čau. A tak teďkom teda ten spoiler, že na konci filmu, pokud se tam byli, tak tam byl vlastně ten Durotamův syn, Goyle. A ten Goyle je vlastně Thrall, o kterém tady mluvím, o tom nejoblíbenějším Warchiefovi. A já to teda ukončilo. Teďkom se loučím i s váma, co jste teda neodešli. A přeju vám teda moc hezký den. Čau.